Čo to je, tady Michal, vítám vás u 121. dílu mojí nekonečné série a v tomhle tom díle nejprve budeme dodělat ještě nějaký rest, co tam mám ze 119. dílu, což byl ten, kdy jsme byli na průzkumu někde tamhle tím směrem, takže někdo mi tam pod ten díl psal, že jsem tam přešel dvě vesnice, který jakoby jsem tam přešel, no, takže tam teďka půjdeme zajít, mám tady souřadice napsané na papíře, takže no, uvidíme. Uvidíme, co tam bude. A já se tam pouštím stopky, říkáme úterý 22. prosince, 9 hodin dopoledne a jak to tak vypadá, tady to je asi poslední díl, který tady točím v tomhletom roce 2015, tady z nekonečné série, takže doufám, že se nám to dneska vydaří, když tady dá ten poslední díl a já co budu potřebovat, v podstatě nebudu nic jiného potřebovat, takže já se asi můžu vypotknout na ty souřadnice. Počkejte. Takže jídlo, všechno mám, takže to je... Jelikož je to někde asi 3000 bloků daleko, tak se mu tam nechce chodit, takže to je... První je... Minus 2531 a... Zetko, Y, jaký známe Y? Musím třeba 70. A minus... 1835. Tak, to je první. Snad neumřu, připravím si krumpáč nebo lopatu do ruky. A já jsem tady přesně. Akorát, že jsem bugnutej. Už nejsem. Paráda. Wow, pěkná vesnička. Tady to mají dokonce na vodě posazený. Ale kovárnu tady mají výborně, tak děkuju. Chválně, co tady bude umít? Co tady máš? A? Co tady máš? Efficiency 2? Hm? Sorry, já mám efficiency 5, kámo. Takže, a bereme jenom zlato, škoda, škoda, škoda. Ale aspoň to zlato se hodí. Tak já potom mě ještě jeden dotyčný psal, že někde poblíž tady je trhlin. Že já myslím, že tady někde za tou vodou je trhlina, že já se vám chci teďka podívat ještě. O, jak to levituje. Čekaj, jsem tady, jsem dobré. Tady prý někde poblíž je trhlina. Já jsem nechtěl sice sebrat, ale to je jedno. No to bylo šutý druhý vesnice, ale jaká nevím. Samozřejmě, že u jedné vesnice je trhlina. Tady je poušť. No to bylo na druhou stranu, to spíš možná bylo na druhou stranu, počkejte. Ale jsou řadnice ty trhly, nevím, samozřejmě, že to je někde u poušť, u vesnice, takže toho budeme muset najít. Já se nic dělat. Takže teďka tady to oběhneme, tuhle vodu. A samozřejmě to je u vesnice, která je na půl jezeře. Což by mohla být tady tam, že tady je na půl jezeře. A ještě si chci jak ta vesnice. O? Ale no, se to pak toto je. A tohle asi nebude ono. A našli jsme aspoň trhlinu. Aspoň něco. A pochybuji, že by tady to bylo ono, i tam nic není. Třeba ji tady odsaď uvidím. Takže tohle je tady ta. Je celkem velká. Vesnice vypadá celkem hustě, já si tady udělám screen souřadnic. Mám? Tohle jsem se hledal, že zaučím dolů. No nic, že jsem asi neumřel, on to moc hluboký není, ale i tak. Ale hora, hustá hora. Ale možná něco, jestli už není, ukažte. Ještě tam zkusíme podívat a potom ještě zkusíme ještě tu druhou vesnici máme. Takže... A tady asi nic. Ty ta hora vypadá celkem hustě. Co je tady to? A? Pěkná průva, pěkná průva. Ne, skočili jsme to. Já to vlastně ty tady vypadá celkem hustě od lesa u té vody. A počkejte, tady ještě něco je, tady ještě něco je. Jo? Trhlina. Tak doufám, že to je ono. Ty vole. Já myslím, že to je ono. Hele, kuň malej dole. Ty váhy. No. No. Panečku. Teď si určitě udělal sklíd souřadit takhle, ho? Počkejte, možná takhle, kdybych se sem potom portoval, ať to vím. Teportnu přímo sem. Na tu 64.
a jen zahučím někde dolů. No, ty jo, baby, jedna sedmice, tak se tady klidně udělám mixery a pám se, jak to tady vypadá, tyjo, to je celkem hustý. To je hodně hustý tohleto, tak děkuju moc. Děkuju moc komentujícímu, tyjo. Wow. Pěkné, pěkné, takhle blízko té vesničky. No. Chobotnice tady jsou, to je zero, to je tady hrozně pěkný, tady v tom místě, to je pěkný tady. Vrně, že tady máme důl, takže se určitě někdy zajdeme. Tak jo, a jdeme teda do té druhé vesnice, takže to je... Zase tp, takže máme to i tu, takže teďka to je... Minus... 28, 45... Zase si dáme třeba těch 70 a... Minus... 23... 49, vždycky to je v pořadí. X, Y, Z. Podle abecedy. Tak já supportuju. Jsou řadnice by měly být správné, takže... Zase si zase se nebuknutý. Já vždycky to odhadnu přesně, jestli portnu a ten pole. No, výborně, další vesnice. Dost podobná tady předchozí. Díra. A ovo je další díra. Chudák, on jsem zapad. Počkej, já ti dostanu ven. U té lásky já dostanu tě ven. Nechám tě tam. Pojď sem. Kávo. Máš tu cestu ven. Běž. Běž nahoru. Troubo. Pojď sem. No a však on si vlezá, až bude chtít. Tohle je nějaký divný, takže to zničíme. Tady tohle je víc divnýho, ale... Já fakt je dost podobný tady předchozí vesnici, tohleto. Co se z tohleto? Dobre, nic. Díra, další. Hele. Hele, hele. Továrna. Beru zlato. O případně můžu vzít i ten chleba, když nejde se mi chleba, ale to je jedno. Však teďka rychle s ním. Chleba už jsem neměl pěkně dlouho. Tady v nekonečné sérii. Počka, fakt tam nic jiného nebylo, co jich využil. Typiko. To je spíš od těch začátků to ironové brnění. Takže ne pro některý už má teďka 121. díl. No nic, tak já děkuji moc komentujícímu, máme další jasnici, počkejte, já zde zase vylezu na kopec a udělám si screen. Souřadnice, a koukám, že asi bude noc brzo. Králík! Králík na stromě. Počkejte, já chci nahoru na strom. Já půjdu za tím králíkem. Tady se asi dostanu nahoru nejblíž. Hop, hop. Hop. Pěkné, pěkné. Tři. Dva, máme další screen. No, teďka přemýšlím, co já. Ale jsem chtěl udělat tady to. To máme, ty vesnice. A tam vzadu je Rufford Forest. Štěť, co tady mě tak zajímá. Au. Já teďka ani nevím, jsou řadnice domů, to je to nejhorší. Já si furt ty jsou řadnice domů nemůžu zapamatovat. Takže přemýšlím, co budeme teďka dělat. To vždycky bychom mohli jít někde tady do těch jeskyní se podívat. Já to asi udělám, vím, že nemám dřevo. Nakopu se ještě nějaký dřevo. A můžeme se zkusit pádat do něch, do těch jeskyní. Tady to skopu, ať to není spojený, ať ten strom opadá, když tak někdy, když já už se jen tak asi nepodívám, ale i tak. Ještě někde není spojený, ještě tady. A tady. Už popřípadně tohleto můžeme. A tohleto. Celý pokud možno ten strom opadá. Celý, aby tady prostě nezůstala by to a půlka koruny. Já to musíte vždycky všechno takhle zrušit, když jsou ty stromy spojený navzájem. Takže uděláme si dřevo, nějaký máme, ale ještě si vezmu pro jistotu tam. Z toho třeba, stromu třeba. Ten tady klidně nechám. Já to kašu. Dalších 20, výborně. Uhlí si nakopu. A jdeme dolů do té jeskyně, tady někde byla, myslím jeskyně. No to bylo v té předchozí vesnici. A kam máme mít náplň tohohle dílu? Třeba sem jdeme. A nemám boky. Mám hlínu. O, bude to pěkně, koukám dolů, do podzemí. Hop.
Kočím tam? Kočím tam, nechtěl jsem právě se tě dať dolů. No to si děláte srandu. A aspoň se nakopu uhlí. A pak se na uhlu hodíme perly. A tam nechci další vesnici, já tam se zkusím taky někde. No tady se zkusím šepá po ostatní, že tady pevně nebyla jenom jedna. Perlu. Ještě raz perlu. A jaká to bude hodně daleko, co? No i to říkám. Vesničáci, schovejte se, ne? Ty tupci. Skeleton tady normálně. Blbe. Blbe. Vedle, vedle. Idiote. Nebyla ta druhá jeskyně. Kuňa vesničené zales, ne? A tady jsou všechny dveře vymácený. Máme jsme nějaký. Stojí tam skeleton, ale já chci nějakou jeskyni ještě. Mami, máme jeskyni, takže jdeme sem. Co to? Nejsi říká klidně jednou tu obtížnou, než jsem v té vesnice, aby neumírali. Již na easy, ale že ho zlo výborně. Je to píři. A poslední točku malinko posunu tady na ten konec. Takhle. Okej, jak nějaký si uděláme. A pracuji se, dobré. Vezmu si železo, mám tyčky. Mám tyčky. Želízko. Jenom dvě železa. Really? Asi jo. Škoda. A nic. Od musíme takhle malinko improvizovat. A jsem si udělal tu cestu nahoru. Creeper. Tam vidím zombíka. Ne! Au. A další creeper do prdela. Já zase vypnu obtížnost. Kde jste? Šmejdi! Na moje vesničany, jo? Sorry. Sorry, kámo. Sorry. Hej, to jsem nechtěl, sorry. No ještě ty jsi tady chyběl. Třeba to tady celkem rozgrifu, tu vesnici to nechci. Ne! Knihovníka, jo? Ne, já tady na to nemám. Je mi líto toho jednoho vesničana. Je mi bohužel líto, ale... To byla chyba, to byla moje chyba, že jsem ho omylem hitnu. Jdem sem. A jasný, ty vole, to stejně děláte srandu, ne? Tak. Tyhle ty jeskyně tady nikam nevedou, co to je? Je to vlastně nějak jedná smysl. Pravili, že nikam prostě vesnice nevedou, nevím. Ale nelíbí se mi to, že nikam nevedou. Myslím ještě tuhle, snad to někam aspoň tohle povede. Ale pochybuju o tom, no jasně, už to vidím, už vidím konec. No jo. Aspoň se tady nebude nic spawnovat a vylejzat do té vesnice. Teda, ty krypti to tady dobře rozgrifovali. Já tady zkusím prostě najít někde nějakou vesnici. Tady? Ne. A až budu dávat ty vesnice, tak si samozřejmě zase zapnu obtížnost. Ale hory. Ty byly u té předchozí. Ty má tady, to je hodně pěkný těch vesnic. Ale to jsou hodně pěkný krajiny, jako. To se musí nechat. No víte, jako vzpomíte, kam si v saveu můžete zajít. Ty čanky z toho průzkumu už objevený máte, že ten byl ve 119. díle, že v saveu už ty čanky objevený máte a můžete se jenom portnout sem souřadnice, víte? A já už si tady zapnu. Dobrý, už není ani vesnice vidět, takže by tam neměli být potvory. Já se teďka pomstí za ty grifovací creepery. Dobře, ale jsem jen tady na to. Láva. Stroby. Sníme už ty chleby konečně. Jsou vlastně všechny od jednoho, co? Bitch. Potom.
A škoda, chtěl jsem si dát critical hit. Jau. Co si to dovolíš? Ty vole. Když mi jde kvůli, to by umřel vesničan. Kvůli vám. Kvůli dvou tvým příbuzným. Určitě to byly tvoje děti, co? A tady nejsou žádný jeskyně? Já jsem horák a nejsou tu jeskyně, sakra. Endermeni. A nejdřív to se musíme zbavit nepřítele. Do prčic, tak to jsem zrovna nechtěl. Já jsem nechtěl pár nejdřív na Endermana, já jsem nejdřív chtěl zabít toho skeletona. No jest tak teďka, pojď sem. Proto si zajdu potom, nejdřív chci tebe, než se mě zase portneš. Ticho. Kráby tady jsou, je tady hodně krav a ovcí. Všimáte si? Ale, další paniny, ale já hledám jeskyni nějakou. To jsme sice dlouho nedělali, ale to je jedno. No se prostě potom najdu nějak souřadnice domů a portnu se jako. Vedle, blbe. Ale to je hustá hora, počkejte, není tady někde poblíž druhá vesnice? Přece jenom ty podle souřadnic nejsou až tak daleko od sebe. Ale, to je ta druhá vesnice, dobrý. A jo, tady je ta druhá vesnice, tady někde bude ten dů. Tak teď nejdu, aby se tam nezabíjeli vesničani, od jedný zdrhnu a půl druhý, ne? Ale to je dobrý, jak našli jsme spojitost, takže to je nějak tady přes ty hory. Jsou ty vesnice. To je pěkný. Jo, tady jsou ty doly v té trhlině. Jo, jsou všude ty příšery. A už jsme aspoň směli ty chleby, já jsem v pasti. Tady ta poušť, do pouště já nechci. To je jeskyně, ne? Ne, to je zase jenom zdálo. Já chci jeskyni. Ty lebu, co jde celou dobu hledat jeho jeskyni, ne? Nebouchejte svině. Paráda, konečně. Železo tady vidím. Rychle osvítit, než se nám tady něco naspawnuje, budeme s tím muset bojovat, už mě to chce vytěžit. To je moc torčí tady to, je moc tyček, ne torčí, ale tyček. Ano, aspoň se budou hodit. Sem. Všechno beru, všechno chci. A už mám doplojit. Dozadu. Dosvítíme tuhle místnost. No konečně nějaký větší jeskyně, tyjo. Fakt větší jeskyně, já slyším někde pavouka. Toho se nebojím. Výborně. Konec, krásně. Tady dost matroša, tyho, to se bude hodit. To bude hodně hodit, tady to. Zase na vypálení dalších 19 železa do sbírky. Skeleton. Ale někde na povrchu asi hoří, protože už asi vyšlo slunce. Což mě vůbec nevadí, jen ať se tam schoří blbec. Tady je zase konec, takže se vrátíme tam a zkusíme tu druhou chodbu. Ta vedla, myslím, i dolů. A nic nebudám, tak tady je hodně jedna osmičkových bloků. Jasně, ještě jsme přešli uhlí. Tady máme. Teďka, počkejte, tady to. A tam ještě, tady ještě další. Tyhle teďka kudy. No, rozhodně si vezmu tady to železo. Toho nezacpu, protože to teče z povrchu. Tam je vlastně to jezírko tady někde poblíž, tuším.
A já zkusím projít tam tu záru, tak tady z té části už totiž máme, já bych si říct, větší části projitý. Tak zkusím nejdřív projít tady tu a potom se vrátíme zpátky na začátek. A, že jsem to udělal. Čeho bych se sem nedostal a tohle bych tady nechal. Jaký jsme tady úrovni? To je vysoko, co? 53, jasně. To je hodně vysoko. To je ještě ty zvlácnější kovy nebudou, jako třeba zlato. To je až určitě boku někde nič. Ne, už myslím, že jsem přišel železo. Tady tam vzadu nic není. Nejdřív prosvítíme velkou. Tenhle tyhle dva umřou brzo. Hodně, to máme. To mě tady děsně vadí. Kapce, já mám trošku rychlý smrt, jo. Prosím, nezlobte se na to na mě, ale... Je to jediná možnost. Ty brzo umřeš, kámo. Sorry, ale nedá se nic dělat. Ty vole, tady je hodně uhlí. Už umřeš? Ještě ne. A právě umřel. Zrovna jsme zachytili, jak se nekumřel. Máme to na videu navždy zaznamenané. To nechci, já to nechci. Ale já to seberu, ale pak to někde zahodím. Tady někde poblíž to zahodíme potom, takže ho. Tři, na co? No jo, teď máme najít Jirkudy. Počkejte, já nejdřív odkud dostali to. Ne, uhni. No tak jsem tě zrovna nechtěl. Ne. A já se zabiju. Aspoň jste jebou odcí, pojď sem. Ty vole, čtyři. A já chci odspat tuhle tu blbost. Počkejte, hop, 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 hop. Jo, on to teče ještě takhle, sakra. Co to bylo? Vyčka. Já si říkal, co tady praštěl za sklo a má tady vyčka. Nejdu na ní. Vyčte. Sakra, ona je už tady. Je, ty jsi blbá, pojď sem. Au. Není tak blbá, sakra. HPčka, HPčka. Co to mám? Poison. To je z těch Cave Spiderů, co? Ona bez tak někde má chycený Cave Spider a vaří to z nich. Že ona je z těch dolů? Hele! Paráda, koukejte, to jsme zase našli. To je určitě jeden na ten samý, ale... Máme další možnost, jak se k němu dostat. Když tady nevím, jestli tady tu jeskyni ještě někdy najdu. Je to zvykla nějak běže, já už ani nevím. Ty vole. Moc srdíček mě tam nezůstalo. Málo jsem skapal. Tady bez na pohodu těžím a úplně toto pojedu sledovat, jo, co bych umřel. Ještě jsem se dojedl, tak... Kdybych se třeba nedojedl, tak bych vážně umřel. Co bych nechtěl? 41. level. No již měl jsem přes stovku, než byl minulý díl ten enchant díl, ale ten. I tak bych nechtěl umřít. Takovou dálku tady odtud, s těmahle věcma, co mám u sebe. Enchantovaný mák jako... Nechtěl bych. To tady je hodně uhlí, typiku, já budu dneska aspoň inventář uhlí. Takhle, tohle to, tady ho je. Prosím vás, konec, proč je to uhlí vždycky tolik? To je další uhlí. No a železo. Takže vezmeme to, protože tohle je mý. Přesně, jsem to říkal. Tak, to bude ještě tři bloky do zdi, ne? No, vypadá to, no. Ještě je to druhý blok do zdi. A tady to je třetí, no, tak. Pak to bylo tři bloky do zdi zase. Rozlehlý, tyhle další. Bereme železo. Beru železo. To není útlý pro to uhlí. Jasně, tady jsme jako bojovali s tou uhličkou. Ještě jsme zvítězili, ale mále mě porazila. Víš, ona už o tom samozřejmě dávno neví. Co se tady děje. Tady strážila to uhlí. Otvora, to mám zase uhlí. Ale dropla cukr.
Já tady kapal ještě jednou do té trhliny, jak tam vypadá. To si ani pořádně neprohlídnu. Do druhou teďka jít nechce, a možná si neproskoumáme spíš dole tu nejdřív tu trhlinu, víš? Je tady vůbec něco, co mě zajímalo. Ale tady to hoří. Čekej, já nejdřív projdu tady tu trhlinu takhle. Tady z vrchu, hele. Máme natočeno 24 minut, za chvilku, tak konec. No, konec, výborně. Něco jsme tady přišli? Asi ne. Takže zase přizbrojeme na točky a pokračujeme tudy. A to už nám bude těžit takhle, tak to na to najdu, ať mi to potom nezapomenu. Máme to. Dojíst. Co nám to vážně pořádně doplní. Ještě po té byčce. To mým pitomým poušnu. Díkej. Ne. Zdálo se, že jsem neměl na stopě iron. Nebyl tam. Já nechci spadnout dolů. Dobrý den. Tohle co mám za účel fakt dolů. A další. Ten je blbej. Co ty, spadneš taky? Počkejte, tady možná jako přejdu. Co mám za očeho, fakt? Co ty spadneš? Počkejte, teďka by mohl spadnout, ne? Když půjde tady za mnou. Uhlí. Nej, my si ho úplně chci. Počkejte, já se hodím peru, třeba blbnu. Už tady lezu takhle potom, ale už těch perů moc nemám. Spadneš? Ty on nějaký chytrý, tak proč tady ten blbec spadnul? A tady ten nechce. Skočíme to? Skočíme to, když jsem se bál, že to fakt nedám. Tamhle je konec, já jdu možná dolů. Ty a tady to vypadá drsně. Je to tak, uděláme screen a máme náhleďák, ne? Prdele, neuděláme screen. No tak si třeba udělám aspoň screen takhle, ne? Jo, máme screen, tohle je náhledňák. Když tam nahoře, jak byla ta točka, jak to vypadalo líp. Uvažuji, jestli se tam nehodíme perlu nahoru. On to přežil? Ale brambora. Dobré, zase mě došli, takže hop, uděláme si 4 staky a to mi snad vyjde už. Na do proskoumání tyhle trhliny. Dva skeleton. Enderman. Dva možná. Au, ajzle. Nech si troufá, ne? Tohle. A už dáme jako náhled jak tohleto takhle. To vypadá, že se jenom s tou točkou. Hele. Hodně hluboko, jaký jsme teďka úrovni? No proč to jsem nechtěl. 26. Ježíš, má něco se na dalšího do prčic. Ale ten o tom asi neví, ne? No ví? Možná neví. Kde jsi ty blbe? Blbe. Sakra. Not good. Ten je debil. A já asi umřu. Teď sem pojď. Vím, že tady je skeleton, že jsem ho možná mohl nejdřív eliminovat. Hodně, to se hodí, kde je? Teď sem pojď, ty bič. Haha, on se sem nevejde, debil, debil. Jo, výborně, za posun pan Enderman a spadne mě dvě perly, paráda. Co vy dva tady takhle, sami? Já mám bordel v inventáři. Budeme vyhazovat určitě, až někde najdu lávu. A myslím, že tady někde tekla. Určitě se toho bordelu hnedka zbavíme. Třeba teďka těch luků, co mi spadly. No, přebytečného množství šípů. Nebo nevím čeho ještě. Co tam ještě máme?
Ok, jo. Paráda. Je to doosvítíme ještě, natočeno. 30 minut. Skeleton, ale teďka do toho dolů nechci. Hele, lapis. Já úplně hajzla. Musíš mě trefit? Tak je docela dobrý. Pojď sem. Teď to jdeš koupit, teď to koupíš, pojď sem. Sakra. Jué! Au. Hajte! Konečně. Já jsem potřeboval jenom jednu ránu a vemte si, jak mě to pilo, než jsem jí dal. Voda. No a mě tady celkem irituje, takže počkejte, nemám šutry. Ty vám mám plno. No jestli tak určitě použijeme tohle. Jedno osmičkový hnusný blok a další šutry tady. No já mám moc šutru a mám se ani píčený. Výborně. No víte, už to ani nemůžu sbírat. Já ten cukr asi taky zahodím. A už mám přes tak železa, výborně. Já tady máme super. A ty perly jsem úplně zapl... Je tady ta láva. Tak to už je jedno. Spawner? Je tady byl spawner hnedka, snad ne, ty vodě, protože mi mohli skočit dolů. Oni jsou toho schopni. Láva, láva, je tu všude láva. A je další. Tady to koukám celkem dobře chytlo. Pojď si dávám torči. A tady jsme někam nějaký jakoby chodbě dolů, by se dalo říct. Ale tady se rozhodně že ten kou a ten, říkám, ten důl si necháme někdy zase příště. Jako to bylo posledně. Když jsme tam v té trhyně našli ty doly a potom... A nechal jsem si to na ten, no to byl vlastně nějaká další díl, ale příští díl bych chtěl vlastně něco stavit, takže ten důl tady bude asi nějakou chvíli teďka ještě neobjevený. To neschoří? Jasně, tady ten bordel. A dělal by se mi kyblí klávy teďka. Vím, že tady to už je jakoby ten důl, ale tady to chci ještě vzít. Tady necháme na někdy příště. Co chci, teď si tady ukážu souřadnice. A jich věděl, kam se vám pro příště portnout. Hej, tady bude hodně toho matrše. To jsem ve v jaký té vejšce. Je to dokonce dvoupatrový. A tady bude hodně matroše, jo. V té dvacítce. No nic, takže mám ukázaný souřadnice, takže budu vědět, kam se mám portnout, až se sem budu chtít někdy pojít do toho dolů. A... Já se teďka si jdu zjistit souřadnice z toho 119. dílu a... Odzvu se, až je budu mít a až se tady nejdřív vytěžím tohleto železo, takže počkejte. Já to jsem nechtěl. Počkejte to někdo. Dobře. No nic, za chvilku jsem tady, až budu mít ty souřadnice teda. Tak já mám ty souřadnice a jak jsem teďka koukal, tak jsem tady normálně 180 fps. Tady dole, takže to je, počkejte, já to vlastně můžu takhle, hop. Takže... Mám to teda 119 dílů, tak obnovu jsem stopky a... 365, 64, 048. A chci domů. Paráda. Ne, taky. Takže skočíme vyspát v rychlosti ještě. Inventář, no. Už dál ještě teďka v rychlosti uklidíme, než se vyspíme a tohle video pro dnešek ukončíme, pak už to má zase 35 minut v aktuální době. Takže, OK. Dnešní díl jsme splnili, sice to na začátku, když jsme našli tu whisky, bylo takový zmatený, ale konec nám to takž povedlo, tyjo. Doprozkoumali jsme to tam, dokonce jsme tam doprozkoumali tu trhinu, což jsem nedoufal v dnešním díle, ale máme to, takže skočíme přepálit kolik.
A koukal jsem za kameru, že nemám moc už připálenýho šutra, takže tam určitě hodíme tenhle kobl. A tohle sta kapu, že za. To si dáme do inventáře, ale já ho mám. Počkejte. Ne, půstaku koubla mohl bych mít na nový stack. Počkejte, já jsem možná ten půstak někdo vezme, a chci prostě dneska stack koubloku. Takže já se to možná někde vezmu, hop. Je to malinko seká teda, mám 20 jenom, ale se to dá přežít relativně. V rámci možností, počkejte. Torčky jsou tady. Ale 58 tyček tady dokonce mám na příště. Počkejte, točky mám možná někde jinde, si myslím. Já musím zjistit, kde to bylo. Jestli možná nejsou v drahých kolech, počkejte, mám pocit, že možná na točky mám speciální truhlu. Uvidíme. Torče? Ne. Ale aspoň si uděláme ten stack kouboku. No, že by ty torče byly úplně nahoře až. Vím, že jsme někde tady v straně, počkejte, ještě možná tady do S nejsou. Tady jsou. Kalejka z jaký strany, mám karty, že ty jsou tady ty torče, že. Počkejte, tyhle ty si nechá, těch 40 dáme se jenom ty 3 staky. No, prosím, 3 staky torčí hned k dobru. Uklidíme zlato, uklidíme lapis. A děláme ty koubloky, takže kde pak je za to, to je tamhle, ale by se hnedka vedle, ne? Ne, tam jsou diamanty. Ježišmarja, jak to tady mám, jo takhle, že za to je tu. Je jako ještě na Jirony ještě tady, takže já mám nějaká 2 zlata tady. A pejs a jenom udělat těch ten stack koubloku. Ten se ještě uklidíme, pro dnešek to ukončíme a bude to. A já to možná hnedka půjdu zrenderovat, tenhle to video. Kde to je? Krafták, potřebuji krafták. Ty krafták tady je výborně. Já děžil, tady mám tady ještě z doby, když jsem stavil tu Netherward farmu, která je v aktuální době mimochodem neaktivní, jelikož těch Netherwardů mám skoro plnou double chestu. Pojď z takovou bloku, hop. Díky, takže nějak bez půstaku jsme dneska natěžili z takovou bloku, nějak bez půstaku toho uhlí, takže... Neboli jsme natěžili 8,5 staku uhlí, takže... Z těch pár nalezišť, protože to vlastně jich nebylo moc. To je celkem pěkný, si myslím. No přece jenom Fortune 3 se pozná. Takže pak jsou kouboky, jsou někde tady, dáme se. Já jsem teďka zvedal, kolik jich mám. Wow, už jich není málo, všechno tady to jsou kouboky. Krát 9 rovná se hodně uhlí. A no, skoro já mám půlku double chesty kouboku, ty vodě. Tolik nemá ani zekir. Na serveru. Ano, se mě chvástá. Ha! Dobře, zavřeno. Tam to se vám přepálí, možná podle mě ty šutry už možná dokonce i budou. Já se tím peru nahoru. Ale je to. A ukončíme to. Prosím, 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 prosím. A aspoň něco. Aspoň je do toho spodního, tady to už tu běhnu. Tak jo, nějaké to tam prodešek ukončím, děkuji vám za schytí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapadne video ohodnotí, rád si vaše hodnocení přečtu, dneska jsme to nedělali jsme si nic podstatného, ale byl to jako odpočinkový díl, ale to si myslím, že se vyplatilo, že tady to tam vážně poslední díl, já jsem se tolika ještě, když jsem udělal ten střih, jsem to probral a fakt je tady to poslední díl v roce 2015, který jsme natočili. V roce 2015, tady to je poslední díl. On sice vyjde až možná příš po novém roce, uvidím, ale jinak je to takhle. Čili já vám děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že se vám vydařilo tohle ten rok teda a někdy v roce 2016 zase. Ahoj.